Tak já myslím, že to byl v celku vyrovnaný zápas. My jsme měli nějaké šance, Slávy měla nějaké šance, takže remíza asi zasloužená. Asi tak. Tak těžký to bylo a ten Kuchta to mě spíš trefilo, no, takže měl jsem štěstí. Hřeje nás to dost a myslím si, že chceme dělat co nejvíc bodů a ta neporazitelnost je skvělá, ale 3 body by byly ještě lepší. No. Tak znamená to pro mě dost. No. Upřímně byl jsem před tím zápasem docela nervózní a hodně týmu dostalo od Slávy hodně gólů, takže musel jsem to vytěsnit z hlavy a jsem rád, že se mi to tady co povedlo a samozřejmě to, že jsme udrželi nulu, to je práce celého týmu za to. Já prostě může za to každý, no. Oficiálně jsem se to dozvěděl asi ve 3 hodiny odpoledne dneska. No, měl jsem takový jako náznaky, abych byl připravený, že ta možnost je, takže jsem s tím tak nějak počítal a připravoval jsem se, jako kdybych měl jít chytat, ale samozřejmě nevěděl jsem to a jak říkám, no, finální rozhodnutí jsem se dozvěděl až dneska odpoledne. No, jak říkám, no, před tím zápasem třeba včera, tak to bylo takový, že jsem se musel uklidňovat, že to bude fajn, že to je o mně, že prostě když zachytám dobře, tak to bude dobrý. A když bych šel do brány, tak nějak jako připravil jsem se na to, že půjdu, ale jistý jsem to neměl. A nervózní byl jsem, ale pak, když už jsem šel na hřiště, tak už jsem nervózní nebyl. Bral jsem to jak jakýkoliv jiný zápas a jsem moc rád za tu zkušenost, protože, jak si říkal, tak Slávě to dokázala teď fakt hodně a má skvělý tým a pro nás to byla určitě velká výzva. Dneska jsme se viděli poprvé a musím říct, že to je dobrý gulman, líbí se mi, jak hraje nohama, takže jsem rád, že mám jeho dres, jsem rád, že si vzal on můj.